Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lucie Šilhánová. Dobrý večer, Lucie, já se omlouvám, oni mě napsali Šilhánová, já co tu mám napsaný, to řeknu, ale vy jste teď černá, ne? Ano. Lucie černá, že jo? Ano, tamhle mám manžela dokonce, černýho. No, no tak ne, já se omlouvám, protože ne, to není, nevadí bylo vám to. Bylo to po domluvě. Jo, protože lidi jsou na to hákliví, na ty jména, já to s tím, protože to považuji za důležitý. No, Lucie Šilhánová, pokud byste náhodou nevěděli, je rozhlasová moderátorka, redaktorka, zpravodajka. Prošla leda s čím, ale těší mě, že jsme svým způsobem ze stejného rádia. Ano, konečně. Teda, ne, konečně vlastně, to je blbost, co jsem teď řekla. No ne, ne, mě to nevadilo. Ale jsme na to vypadalo, že celý život jste tam chtěla a já jsem se neptal, ale proč. Ale je pravda, že je to tak, že sen každého moderátora, protože my jsme na stejné chodbě, jak Evropa 2, tak Frekvence 1, tak v té době, kdy člověk tam začínal třeba ve 23 letech, tak si přál, aby se jednou, až bude starší, pardon, jo. Aby se jednou, až bude starší, až dospěje do určitého věku. Podívej, co se tady rozpoutal. No. Aby se dostal na tu frekvenci 1, takže mě se to poštěstilo a jsem za to moc ráda. Jsme kolegové. No jsme, ale vy jste byla na Evropě 2, že jo? Ano. Pak jste tam nějak odcházela, přicházela, vím, že tam byly nějaký takovýhle, že jo? No. Nějaký brikule. Ale já jsem nechtěla, jednou jsem chtěla odejít, to jsem byla těhotná. To byl pak jste odešla, protože jste byla těhotná. Pak jsem odešla definitivně, protože jsem byla těhotná, chtěla jsem si užívat dcery, ale jednou jsem odešla nedobrovolně. Jo, tam bylo něco, tam bylo, tam no. Tam probíhaly ty demonstrace před rádiem a ve vysílání se nemluvilo, nebo se tam dávaly ty osobní zkazy, nebo bylo ticho v éteru. A to byly nějaký neschody tam s personálem a tak jako, jo? Ano, no, s ředitelkou taky programovou. A. Ale já jsem žádný neschody neměla. Neměla. Ne. Ne. To tam vzniklo někde okolo a na vás to tak dopadlo? To se stalo v momentě, kdy jsem zrovna ani v tom rádu nebyla. Já jsem byla v té době surfovat na Srí Lance. Jste byla v té době surfovat na Srí Lance? Na Srí Lance jsem byla, byla jsem na dovolený a tak nějak se to semlelo v době, kdy jsem vlastně bylo mimo, toho rádi, mimo to rádio. No a tak v rádiu to takhle chodí, někdy jo. V médiích to tak. Já jsem se s ním teda nesetkala a doufám, že už se s ním nikdy nesetkám. Ne, ale ono se to tak někdy jo. Ale tam se to moc neděje, tak ne. To je poměrně stabilní stanice tak. Taková. No a pak jste byla těhotná, pak jste se vrátila na frekvenci 1. Ne. Ne, do Evropy 2 ještě? No, pak byl těhotný někdo jiný, pak byla těhotná ta... To je vidět, tak je to dobrý prostředí. Funguje jako vlastně chovná stanice. Tam jsem skončila, protože jsem věděla, že bych si chtěla užívat, protože jsem nevěděla, jestli třeba to nebude poprvé a naposledy, jako mít dítě. Aha. Tak jsem si chtěla užít jako všeho se vším všudy. Mhm. Nechtěla jsem odcházet od té dcery malý, protože jsem nevěděla, jestli to zažiju ještě jednou. Mhm. A tak jsem si dala 3 roky doma s tím, že oni mi volali po půl roce. Tak s tím miminkem jsem věděla, že ne, ještě byla úplně, nebyla spavá, takže jsem byla dost unavená a od pondělí do pátku dojíždět, stávat ve 4 hodiny a dojíždět do rádia, to prostě nešlo. A tohle to raní v rádiu, to je něco úplně, mně se na to kdysi dávno, když jsme se bavili v rádiu, říkali, co ráno, já jsem říkal, ráno já nenajdu ani tu budovu. Jako, no. Já to obdivuju, ale i ty kluky v té frekvenci, že ráno to vstávají ve 4 nebo ve 4:45. Ale mně nic stejně jiného nezbývá ani na frekvenci. Protože já vy děláte zprávy, no, my jsme a raní a my jsme se přestěhovali k Poděbradům. A aby se člověk dostal včas zpátky a postaral se o tu malou dceru stále, tak mě jako jiná směna bohužel jako u mě zatím nepřichází v úvahu. Takže já ráno projedu krásně Prahou, jsem tam za 35 minut. A co kdybyste si holku vzala do rádia a bydleli tam? To je taky, než to mě nenapadlo doteď. A manžel by mohl být přes chorbu ve frekvenci v Evropě 2? A nebo by se tam našel jiný manžel, že jo? No, myslíte, no? Že on tohle neuvidí? On je tady, takže to asi uvidí dvakrát. No, tak vy to máte tak rozvolněný. Ne, ale tak tohle to 4:15 a takový, co chodí, no. Nebo co, protože to tam v 5 musí být, že jo? Vy taky. Málo kdo tam je v 5, kromě mě.
moderátoři chodí většinou třeba za 10 minut 6 ve 6:45. Až takhle pozdě? No, oni jsou připravení jako z večera jakoby předešlýho, jistě. Jo, že chodí rovnou, jo? To už nás ne, ta doba už je dávno. Takže ještě dvakrát. No, stávalo jo. Se to, když jsme byli mladí, tak se to stávalo docela často. Ano, to začne tím, že vejde a řekne dobrý večer většinou. Ale... Vy už jste asi Evropu 2 i někdy poslouchala. Ne, ale počkejte, ale teď děláte zprávy, že jo? No. A to mě řekněte, to já tak vůbec neznám. Vy si to i musíte připravit nějak, no podívat se do agentury a tak? Tak do agentury, jo. Přesně. A no, vás sleduju, ano, do agentury v první řadě, do ČTK. No. A pak sleduju různý internetový servery, zpravodajský, ale i bulvární. Ano. A z toho čerpám. Z Takže toho je vyberete? Pravda, z toho vyberu a z toho si udělám nějaký 3,5 minuty. Je pravda, že to je velký rozdíl oproti Evropě 2, že na rozdíl od Evropy 2, kdy jsem měla... Máme furt stejného šéfa, Evropa 2 i Frekvence 1, takže nevím, jestli bych měla být takhle upřímná. No, měla jsem to v cukuletu na té Evropě 2 třeba za 3 minuty a tady tím, že jsou zprávy každou půl hodinu, tak kolikrát to nestíhám. Jak je člověk jako jo. pečlivější. A do toho se dělá... furt něco No a do toho se dost často něco mění. Tak je to pro mě náročnější, ale je to člověk za sebou vidí, odjíždí z práce jako s dobrým pocitem, že odved... že za sebou vidí nějakou práci, na rozdíl v té Evropě 2, takže tam jsem se chodila jenom bavit, tady konečně jsem poznala, co je práce. No ale počkejte, tam je ale přece ohromný nápor je do sebe vůbec soukat ty zprávy, protože ono to je hrozně zatěžující, ty informace, že jo. Oni jsou vesměs jejich zaprvé velké množství, takže to člověk musí třídit, kterou jo, kterou ne, která je významná, která ne. Pak zase na druhou stranu, aby tam bylo taky něco, co je trošku zábavnější. Ale je to jaksi takový penzum informací, které jsou něčím únavný, už protože velká část těch informací je vlastně negativních, protože to je vždycky hnací motor ty informace, často. A takhle denně mně to přijde, že to je ohromný zápřah jako psychický. No, proto chodím jenom od pondělí do středy. Jo, ne, to chápu. Ale vy ještě děláte ten sportovní podcast, ano, jo? Ano, to se snažím právě, abych pak už nemusela čtvrtek, pátek do Prahy, tak se snažím si to, vždycky dělám sportovní podcast Dobojováno s legendami českého sportu. No. Nejen vlastně o tom sportovním životě, ale hlavně o tom životě po. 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 A vy jste taky byla taková aktivní v plavání, nebo co, že jo? Aktivní. Plavání, no. To jsem já byla. Nebyl tak aktivní, ale plaval jsem taky a občas ještě plavu. No tak plavat umí v dnešní době kde kdo? Nevím, já jo. V Polsku. Tam moc lidí neumí plavat. No to se ale pozor, všimne a právě jste... proto, ano. Nepromiňte, já to řekněte, já vám pak řeknu něco o plavání, to budete koukat. Já jsem původně vám chtěla koupit, protože tady 90% lidí vám nosí dárky. No 90, 80. 80%. A já jsem si říkala, že asi nic, jako nenapsala jsem sama. No to jsem viděl. No. Ale naštěstí pánové mě taky podpořili, tím vám taky nic nepřinesli. No tak jak nenosí, tak se vrátit prachy ještě. Já jsem chtěl. Jsi přišel pro prachy, jinak bych sem nešel. A dostal nakonec jenom napít. Já, no dobře, to je hodnota, že jo, to je s hořčíkem. Ale no a tak jsem si říkala, co? Tak jsme to konzultovali doma. Mm-hmm. Nakonec jsme řekli, že bude vlastně nejlepší nic. Nic, to je a to jste nějak dlouho konzultovali, nebo vás to napadlo? Hned, že jste si, a co to, a víš co, hovno, to je nejlepší. Ale napadly mě plavky a říkám si zase, když jsem byla, protože jedem na dovolenou a byla jsem právě v Krámě s plavkama a úplně jsem si vás představovala, jako jaký nosíte, nebo jaký by vám nejvíc seděli, jestli tanga, nebo ty boratovky, nebo jestli nosíte takhle, boxerky. Tanka to u mě nebo... vypadá, že mám umělou ledvinu, nebo něco takového. Že si nesu nějaký zařízení, jako. A já bych s tankama měl problém, protože nejsem zvyklý, aby mě tak foukalo ale na prcku. Ale jak teď zavřu oči, tak normálně úplně vás vidím. Jakože... Holíte no, se, nebo ne? Myslíte, na ksichtě se holím, no. Ale jinak já jsem přešel do fáze dobrovolného vypadávání, takže... A prosím vás, oni, chlapi se holejí jako i dole, jo? No i na zadku, ne, nejenom dole. Na zadku, to je no... proč bych se tam holil? No,
No proto nemůžete mít i tanga, dělal že jo? Dělal jste Michelangelova Davida v tu sochu? No. Dělal, má nějaký chlupy na sobě nebo co? Nemá. Jako my, co máme jako postavy nějaký. Jsi to někdy viděl? Pěkný. No. Někdo holil na zadku. A díval jste se někdy na sebe ze zadu do zrcadla? Díval, já byl rád, na sebe dívám ze zadu. Dobře, no tak jo. A dokonce někdy se mi tak zastýská, až se na sebe podívám ze zadu. Když mi chybí něco hezkýho, milýho, jak si říkám, podívám se na sebe ze zadu. Prdelka, nádherný. Ale, prosím vás, já vám něco s tím plaváním řeknu. No. Když se narodíte a vlezete do vody, jedno v tém věku, tak někomu to plave dobře a někomu vůbec ne. Víte o tom? Jako miminkům, jo? Jako, ne, i dospělé. Nebo v určitém věku. No tak já to mám v rodině, některý členové rodiny vlezou do vody, ale já zdova jen je na konci rybníka. A já dřu hodinu. A vypadá to, že se topím pořád a furt na místě. A je to něco s plícema, jak máte velký, jak jste uspořádaná, tak? No tak to vůbec. Jak to vůbec, tak to je. Dobře. Protože já jsem chodil na kurzy, poměrně brutální, plavání. To bylo komunistické školství, kdy jste dostala bydlem do hlavy. A to já si pamatuju taky. Hrabal po bydla, ne, plavej. To si pamatuje každý z nás, ale ono to tak fakt bylo. No bylo, no čili já mám stejnou školu jako vy. No. Já furt bydlo, ale. No je to tak? No, já si připadl jak vánoční kapr vždycky úplně. No takže já dostal to. Pak tam byl nějaký plavčík, ten mě školil, maminka mi říkala, že ten jeden z nejlepších, že naučil plavat nejstaršího bratra, nejstarší sestru, staršího bratra naučí i mě a tak dále, ale já pak učil třeba některý z mých dětí a oni plavou daleko líp, nebo prostě... Tak jste lepší teoretik, no? Možná. Ale ne, ale je tam... Já myslím, že to víte, když jste se věnovala plavání. No, mě by já zajímalo, jen... čím to v to... Já si myslím, tak že každý... to je no. něco s tělem. No, když spíš... Že máte nějakou poruchu. Já. Že vám ten mozek vám vydává nějaký signál a tělo neposlouchá. No já říkám, tak tohle jsou třeba lidi, kteří se hodí do vody. Tak proto jsou tak uspůsobený. A nebo jste měl špatného učitele prostě. Ale to není tam s tím. Nastala chyba viděla. V dětství. Já plavu nádherně, jenom se nepohybuju. Často i lidi říkají, podívej, ten krásně plave, ale on neplave. A to jste slyšel ze břehu, že takhle mluvili o vás? No je to vidět na nich. Oni na mě dlouho době koukají. Tak já se na vás někdy přijdu podívat. Na bazén. No ne, já už to nedělám. Ne. No to se dřete zbytečně, já jsem hodiny ve vodě na jednom místě. Pak dělám, že se rácha. Ale tak vám jde třeba zase jiný sport. Ne, mě to nevadilo z hlediska sportu, já pak dělám, že to je záměr, jo. Jo, takhle. Že to místo se mi, že se chci ošplouchat tak jako. Ale, jenom smočit. No, ale možná se šploucháte 3/4 hodiny na jednom místě. Jak... Začnou mít podezření, že jste kretén, ale to nevadí. Ale myslím si, a třeba že... není to, a v moři vám to nejde, ve slaný vodě vám to nejde líp? Jak vás nadnáší? No na mý poměry, jo, že se třeba posunu podle toho, jak mě ta vlna vezme. No tak a pak je strašný problém se dostat zpátky. A já dřu jak mula. A srdce buší a všechno. No, tak celý tělo jede. A vedle mě 15 letejků. Halala, halala. A žraloci vedle něj a všichni stejně rychle. A já se chytím vždycky za ploutech toho žraloka, on mě dostane domů. Ne, ale jako já jsem... Mám ještě pár lidí, nebudu je radši jmenovat, co mají úplně stejný trauma jako já. No. Plavali, trénovali, někteří si pouštěli kurzy, zapsali se do kurzů plavání, všechno napsali. Plave a nehne se z místa. Mm-hmm. No dobře. Vám je to jedno jako. No. Jsem rád, že jsem vám to řekl. Tak jste na ní jinak třeba. Ne, tak já myslel, že vy mě řeknete, že jste taky musela dřít a že jste objevila třeba čím. No, děti, já jsem vám to řekla, že jsem měla štěstí na lidi kolem sebe, který mě to naučili. No, tak já měl smůlu na lidi kolem sebe. No, si jo. Tak jsem to s váma odhalil, no. Měl jsem smůlu na lidi kolem sebe. Ale rozhodně to není plícema. Prosím vás, říkám. Neposmívejte se vědě, když o tom nic nevíte, ale... Potřebujete koukat, až vám přilítne zpráva. Plíce mají velký vliv na kvalitu plavání. Tak jo, plíce tak jsou vzduch, ne? Jo, tak třeba to tolik neudechá. A tam nejde udechá. Ale že, to, že se dostane, že uděláte 5 temp a zůstáváte na místě, tak na to plíce vliv nemají. Ale záleží taky, kde máte těžiště. No to je jasné. Ale jak se na vás podíváme, byste problém mít prostě neměla s plaváním. A tímto bych to asi uzavřela.
konečně něco moudrýho. Lucie Čilhánová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.